Ahoj, zdravím tě. Jsem ráda, že jsi spustil naše výukové video, protože to znamená, že my už jsme se někde viděli a že jsi u nás pořídil nebo pořídila kouzelnou hračku zvanou Levistik. Jmenuji se Ester a v tomhletom výukovém videu tě naučím pár základním trikům s touhletou kouzelnou žonglérskou hračkou. Tak jdeme na to. Tak, Levistik máš na vlasci nebo na černé niti. A nit by měla být kousíček asi 10 cm nad levistikem. Ukazuju ti, že máš hodně zvedat loket z toho důvodu, že když začneš s levistikem točit, jako já nyní na videu, tak si nebudeš o ten loket zavazet. Teďka kroužím jedním směrem a kroužím zprava doleva. Levou rukou ti teďka ukazuju, že můžeš tvořit jakoby iluzi toho, že kouzlíš. Ta levá ruka nijak prakticky nezasahuje a jenom dělá tu iluzi. Když budeš dlouho kroužit jedním směrem, stane se ti, že se ti nit takhle zamotá. Při nejlepším si sundej tu nit z prstu a rozmotej si ji. Aby se nám tohleto nestávalo, musíme si levistik zastavit a rozkroužit i druhým směrem. A nyní ti ukážu, jak hůlku zastavovat. Vždycky, když takhle kroužíš, jako jsme si ukázali před chviličkou, tak je dobrý nechat hůlku chviličku vést a ruku za tou hůlkou zpomalit. A stane se nám to, že se hůlka úplně zastaví. Teď si tím zastavovačkám ještě něco řekneme. Nebudeme dělat žádnou takovouhle houpačku, protože se nám to většinou rozhodí a vůbec to nevypadá hezky. Proto si budeme dělat takový oblouček jakoby z vrchu. Vidíš, že nehoupu s levistikem a nechávám hezky tu hůlku svoji ruku vést. Potom můžeš zkusit dělat i takovéhle kroužky, to ti bude možná mnohem jednodušeji. A samozřejmě, jak už jsem říkala, je dobré zkoušet oba dva směry. A opět vidíš, že zapojuji i druhou ruku, snažím se dělat tu pěknou iluzi toho, že kouzlím. A hurá na další stupeň. Teďka si ukážeme, jak točit kolem hlavy. Levistik mám přivázaný k pravé ruce a točím zprava doleva. Což znamená, že budu točit zprava a otočím nad levým ramenem a za hlavou. Je dobrý mít nějaký větší švih, aby ses nebřinknul dozad. Tak, levistik si zastavíme, buď toho chytneme do ruky, anebo tak, jak jsme se učili před chvílí, a zkusíme roztočit druhým směrem. Teďka točím zleva doprava, což znamená, že protočím levistik nejprve nad pravým ramenem, kolem hlavy a nad levou rukou. A teďka si trošku zamotáme hlavu. Zkusíme se naučit výtah ve dlani. Provázek mám přivázaný k pravé ruce a provázek si zaháknu jenom mezi palec a ukazováček levé ruky. Ukazovala jsem, že nebudeme posouvat pravou rukou nahoru, protože by se nám vlasec vyvlíknul z té ruky. A teďka, když si to pokusíme takhle chytit, že tam strčíme vlastně palec k tomu vlasci, podaří se nám takhle hezky ten levistik uchytit. A když už hulku držíme, zkusíme si taky vrtulku ve dlani. Uděláme to prostě, stejně jak máme zaháknutou tu nit mezi palcem a ukazováčkem, tak prostě hůlku chytneme a protočíme ji. Švihneme trošičku zápěstím a protočíme. Vidíte, že mám hodně prohnutou dlaň dozadu, protože když tam strčím takhle prsty, tak to fungovat nebude. Proto hodně tu dlaň propneme, prsty úplně co nejvíc dozadu a nebude nám to tam ničemu překážet. Teď se na to ještě jednou podívej, dlaň mám opravdu hodně prohnutou dozadu. Takhle to fungovat nebude, když tam strčíme prsty, když je budeme mít povolený. Hodně tu dlaň musíme propnout. A pak nám ta vrtulka hezky půjde. Tak, teďka ti hlavičku určitě zamotám, ale zkusím ti ukázat a naučit tě, jak chytit levistik za zády.
švihnu pravou rukou za záda a levou rukou chytnu ten levý styk. Vidíš, pravá ruka mi tam musí zůstat, mám ji za zády pěkně prohnutou a levou rukou si ten levý styk chytím, stejně jak jsme si ukazovali před chviličkou. Pojď to klidně zkusit. Tak, pravou rukou ukážu ti pomalu za zády a pod levou rukou jí máš. Takže když švihneš a tou levou rukou to pak hezky chytneš, zase pod ten palec, mezi palec ukazováček, tak se nám to takhle pěkně podaří a můžeš dál pokračovat. Tak já myslím, že už to pro dnešek stačí. Teďka všechny tyhle ty triky, co ses dneska naučil, tak je zkus propojit. Vidíš, že neukazuju vůbec nic z toho, co bych ti tady nepředvedla a nenaučila tě. Můžeš to zkusit nakombinovat a tanečně předvést svoje první vystoupení. Já se tímto s tebou loučím, doufám, že se ti moje video líbilo a že ti to s levistikem bude bavit. A když tě to bude hodně bavit, tak se těším, že se uvidíme třeba příště na nějakém workshopu anebo v dalším videu. Měj se krásně a držím ti pěsti. Tak čau!